Čo mi ukážu ve vlaku tohle, víš co, do metra, vole. Normálně řekni, kam jedem a co potřebujeme. Jdeme za dobrým počasím, Jedeme do Jilemnice a potřebujeme dobrou náladu, která tady zatím panuje. Jedeme dělat triky na deskorolce. Nech toho. Jak ti to nejde, ty vole. To dělá hrozný, na to. Ještě naposled. Správný jako. Jsme tady? Jsme tady! Kurva, musíme běžet. Běž. Daniel zase zdržuje. Tak jo, manuál challenge. Jsi z druhé strany. Jo, jeď. Dobrá, manuál challenge. Jondo, dělej, kurva! Debil. Teplo už. Ho, šup, honem. Jsi nahypovaný. Ne, vole se. Nezeptáme se dědy, jestli neví, kde je ten skatepark? Myslím, že by to věděl, Pane! Nevíte, kde je tady skateová hala, prosím? Hala. Skateboardingová hala na Prkínka. Ale je někde poblíž náměstí? Ne, ono, nám bude stačit náměstí. To byly nemocnici, to je. Hala. A námě... No, jako by... Nemusí taky. Jo? Pojďte mi dolů. Tak jo, já to neznám. Tak co? Jsme tady. Run this race, it's playtime, I'm gonna crush your face. This is not a fucking phase. Hey guys, I know you feel that bass. Roll with that until you see my face. Rising from a thick layer of fog at midnight. There's a time and a place to kill it, I spill it. Leak documents from a flaming tongue. Rappers acting so saintly when not long ago you were begging, cuz. And now they catch the aroma, wonder what the kid is baking up. Add a little secret ingredient they're needing is something for waking up. My flow was caffeine and I'm the black king of spades. Much smaller cards and that scream you hear is mad heat. I am the daddy of cracking the bones of the flashiest chic. No fucks given as I grow up in a robust prison. Everything I think I need is already given. For some reason I am hardly living. Physical needs are what can't be controlled. Give a kid candy, take away his soul. Can't tell the difference between hot and cold. My senses are dipped and I'm sold. But as the credits start to roll, I wake up and I miss the movie. The people around me are swarming like they just saw something that's dooming. Now they're telling me that I miss a lot and I gotta go back and see it. Yeah, everyone who was watching came at that pitch with a crooked demeanor. These subtleties and half-truths are running my country at large. Shipping this garbage by every ocean, I'm about to sink the barge. Health war, famine, and money. Jak se ti tady líbilo dneska? Tma, 4 hodiny skateu v parku, všude tma, Jilemnice černá jak noc. Nejezdí tady, debile! Nejezdí tady, jsi debil! A jo, tady se nesmí. Tady ten týpek je úplný kapitén, vole. Tady se nesmí jezdit. Jsem ti to říkal, vole, když jsme sem jeli. On se může poslouchat, ten pes furt štěká, vole.
říkám si, dneska udělám dobrý skutek, piju si Red Bull. A najednou týpka, kryt na telefon. A říkám, cože, kryt na telefon potřebujete, jo? Ona, no. Úplně neřekla ani čau nebo dobrý den, jenom kryt na telefon. A říkám, jo, kryt na telefon potřebujete. Tak tamhle elektro, já to netrefím, můžete mi to ukázat. Já, tak jo, víš co. Tak jsme tam šli, neměli tam vůbec nic, tyjo. Tak jsem si říkal, no u Teska ještě elektro, tam byste mohli jít. No, nechtěl byste jít se mnou, víc si poradit, tyjo. Tak říkám, no, stejně nemám co dělat, hodinu jsem čekal na mamku. Tak jdu prostě, jdeme. A v Tesku prostě tam bylo to elektro, Pohoda, řekli, že tam objednají ten kryt, že to bude stát 200. On říkal, jo, tak super, a pak prý ještě, no a mě tam ještě furt skáče nějaký Windows 10 na notebooku, mohl bys se mnou jít do toho, tady nahoral na ubytovnu, že bys mi to nainstaloval. Říkám, ty už jste dělat srandu, ne? Tak říkám, no tak jo. Tak jsem šel prostě nahoral na ubytovnu, tam nějaký cik už si z ní dělal prdel, prostě úplně na něco pokřikoval. Tak jsme tam šli dovnitř. Já jsem jí to teda začal instalovat, Pohoda, nainstaloval jsem to, víš co. A ona, že si na mě veme číslo, a to už se mi moc nelíbilo. Tak No ty jo. Tak prostě, kdyby ještě něco potřebovala, tak jsem jí ho teda dal, ty vole. A pak jsem šel domů a ona si mě pamatovala, jak se jmenuju. No a najednou prostě mě přidala, ne, Jarmila Doležalová, ty úplně ušklivá stará babka prostě. Takže ty... No, pojdej. Přidala si mě na Facebooku a já jsem jí to nepřijmul a po mně si stál úplně další žádost, ale z jiného profilu a zase Jarmila Doležalová. A kámo, do dneška si udělala asi 8 Facebooků a 8krát si mě přidala. A mě fulela. Já jsem to dal bráchovi a říkám, hele, za 500 a ona, jestli bych se mohl stavit, že potřebuji něco nainstalovat. Brácha prý, no, za 500 a ona, a to já nemám. Takže počkej, ty jsi potkal úplně cizí ženskou, jo. Šel jsi s ní do Elektra, k Tesku, No. šel si k ní domů, No, jo. A nelíbilo se ti, že jí musíš dát své číslo. No, Jo. přesně tak. Já jsem si řekl, že udělám dobrý skutek, že mi to třeba karma vrátí. Jo, no ono nic. No, ono nic, jenom mě otravuje dál.